Tak jak to je? Jezdím přes děti. Já neměj strach, si chceš takový fáro. Fáro, zháním prachy. Měj jich málo. A co leasing? Spuste škofy. Cože, škofy? Takhle pitvat starý káry. A nechte toho, starý motor. Jo, novým kouskům nenaučíš. Chceš mít fóra v novým fáru. 100 000 a novej Seat. Jo, panové, škofin. Hej, tak tenkrát škofin, to by se to jezdilo.